zdar lidi, moje jméno je Arenda a v dnešním videu si ukážeme top 5 nejtajnějších míst světa, na které se nikdy nedostanete. Zkusíme hypnout 700 lajků, pokud ano, bylo by to fakt úžasný. Já už dál nebudu zdržovat a můžeme se do toho rovnou pustit. Páté místo, Snake Island. Snake Island určitě nikdy nebude patřit mezi nejžádanější dovolenkové destinace. Důvodem je neuvěřitelné množství hadů, které se na tomto místě nachází. Kam se na tomto ostrově ohlédnete, tam na vás budou číhat hadi, a to ne obyčejní. Druh jménem Zlatá zmije patří k nejjedovatějším hadům na světě. Možná vás vyděsíme, ale takový hadi dorůstají až do délky 118 cm a nenajdete je nikde jinde na světě. Dokonce se povídá, že obyvatelstvo tohoto ostrova tvoří převážně hadi. Pokud byste se přece jen chtěli dostat na tento ostrov v Brazílii, museli byste být členem námořnictva nebo vědci. Čtvrté místo, Area 51. Vítejte na nejtajnějším a americkou armádou nejlépe střeženém místě na světě. Area 51 je základna nacházející se severně od Las Vegas, nedaleko Nevadské pouště. Určitě budete zklamáni, ale sem se opravdu nikdy nedostanete. Vstoupit na toto území mohou jen výzkumníci a samozřejmě americká armáda. Místo o velikosti 15 000 km čtverečních má mnoho společného zejména s atomovými zbraněmi. Důvod vás určitě překvapí. Area 51 je místo, kde probíhaly první podzemní zkoušky atomových zbraní. Zároveň je také místem, kde se konalo i tajná cvičení amerického vojska. Už od roku 1957 plnila úlohu jaderné základny a přestože existuje už roky, navždy bude zahalena rouškou tajemství. Americké letecké síly její existenci potvrdily až v roce 1994 a podle neoficiálních zdrojů se pod základnou nacházely různé bunkry a tajné chodby, které sloužily ke zkoumání mimozemšťanů. Ti měli havarovat v roce 1947 ve státě Nevada. Kolem této informace je ale hodně konspiračních teorií a dodnes není potvrzeno, že je to pravda. Třetí místo, tajné archivy Vatikánu. Ačkoliv ty největší knihovny světa disponují množstvím starých, zajímavých či historických knih, na knihovnu, která se nachází ve Vatikánu, určitě nemají. Vatikánské tajné archivy jsou nejsoukromnější knihovnou na světě. Vatikán je nejmenší stát světa, ale právě na tomto území se nachází velké množství historického bohatství. Vatikánský tajný archiv tvoří nekonečné chodby a 83 km polic prohýbajících se pod těžkými knihami. Chtěli byste ho vidět na vlastní oči? Bohužel je to téměř nemožné. Na místo, kde se nacházejí tajné archivy, se dostanou pouze kvalifikovaní odborníci. Dokonce i ti musí uspět se svými žádostmi a potvrzeními. To značí, že vidět na vlastní oči něco tak fascinujícího je dlouhý proces, který může být zcela zbytečný. Někteří lidé tvrdí, že se v nich nachází něco, co může uškodit samotné církvi. Co je však jisté, je to, že se v nich nacházejí vzácné a cenné věci sahající do minulosti. Tím je například i dokument, kterým papež Lev X. exkomunikoval Martina Lutera v roce 1521, či osobní korespondence Abrahama Lincolna. Druhé místo, vojenská základna v Manvid Hill. Tiché cesty jsou úzké a klikaté. Oblast je pokryta zelenými poli a jedinou známkou života je stádo ovcí. Na obzoru se však nacházejí masivní bílé golfové míčky, podobné kupolím vyčnívajícím ze země. Jsou chráněny plotem z osnatého drátu. Zde v srdci klidné anglické krajiny se nachází vojenská základna umístěná ve městě Severní Yorkshire. Je to pravděpodobně největší elektronická monitorovací stanice na světě, která zachycuje komunikaci. Původně se opravdu používala ke sledování sovětské komunikace během studené války. Její zaměření se však od té doby zásadně posunulo. Dnes je důležitou součástí NSA, Národní bezpečnostní agentury USA. Zároveň členové NSA jsou také jedinými lidmi, kteří do vojenské základny mohou vstoupit. Zařízení je hlídané ozbrojenou britskou vojenskou policií a to 24 hodin denně. První místo, Svalbardská semenná banka. Hluboko uvnitř hor na vzdáleném ostrově v souostroví Svalbard, na půli cesty mezi pevninou Norska a severním polem, leží globální semenná klenba. Tato banka plná semen rostlin představuje největší sbírku semen, jaká kdy existovala. Nachází se 120 metrů pod zemí a tvoří 250 milionů semen. Ptáte se, nač je taková továrna dobrá? Představte si, že by svět zdevastovala nějaká katastrofa, při níž by bylo zničeno značné množství plodin, důležitých pro náš život.
Tato myšlenka inspirovala norské vědce, aby postavili něco jako zásobárnu v době nouze. Banka byla otevřena v únoru v roce 2008. Má ideální místo pro dlouhodobé skladování semen z několika důvodů. Země je geologicky stabilní a hladina vlhkosti je nízká. Tím zůstávají semínka rostlin nepoškozená. Místo není přístupné veřejnosti a ti, kteří se mohou dostat dovnitř, tak mohou učinit jen párkrát do roka. Tento obrovský sklad obsahuje semena z téměř každé země světa. Do Svalbardu je přivezli ve velkých krabicích. Aby měli vědci záruku, že se do banky dostanou opravdu jen semena, jsou krabice skenovány rentgenovými paprsky. Stane se tak pouze 3x až 4x roka, že se sklad otevře. Tak bylo pro dnešní video vše. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste na mém kanále nový, určitě zanechte odběr. Pokud mi chcete hodně pomoct, určitě o videu řekněte svým kamarádům nebo video sdílejte. Já se s vámi loučím a zatím čus!